Dámy a pánové, máme tady ten nejdražší Pokémon Mystery Box, který jsem kdy koho viděl v České a Slovenské republice otevírat. Mystery Box za 10 000 korun. Jdeme na to. Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na kanále Nighties Kiddo. Dneska si otevřeme něco, co na československé scéně nemá naprosto obdoby, protože budeme otevírat extrémně veliký a enormně drahý Mystery Box za 10 000 korun. A to jenom díky naší skvělé komunitě na Discordu. Takže vám všem, kteří jste se na tenhle boxík skládali, moc krát děkuju. A nebojte se, samozřejmě převážnou část tady z toho boxu pošlu zpátky mezi vás formou kola štěstí. Takže nebojte se, spousta věcí tady z toho boxu poputuje právě zpátky k vám jako poděkování za to, že jste úplně skvělí. Tenhle boxík máme samozřejmě u nás na e-shopu Gengar.cz, máme tam spoustu dalších mystery boxů, mystery packů a nově teďka chystáme mystery pack, kde bude celý base set a pozor, v PSA 9, včetně Charizarda, samozřejmě budou tam všechny karty z base setu v PSA 9, takže jeden z vás bude mít to štěstí, že si vytáhne kartu za 30 000. Takže určitě mrkněte na náš e-shop Gengar.cz, odkaz máte dole v popisku videa. Já už to nebudu dál protahovat, mám tady náš The Most Legendary Nůž Nasir. A jdeme se podívat na ten nejdražší mystery box, který máme v nabídce a ten nejdražší mystery box, který jsem viděl kdy koho otevírat v České anebo Slovenské republice. Hele, je to mystery box za 10 000. Jdeme se podívat, je tam toho hodně, ať to video nemá hodně. OK, jak jste si nejspíš všimli, tak dnešní setup je maličko jiný. Potřeboval jsem to tady trošku předělat, abych zaprvé dostal tenhle boxík do záběru. A abych vůbec byl na té kameře vidět, musel jsem prohodit objektivy, takže se nezlobte, že dneska jsme přišli o naše ceněné vitríny. Každopádně o nich to dneska není. Dneska je to celý tady o tomhle krásným mystery boxu, který je to nejlepší, co na našem e-shopu můžete najít, protože tohle je naprostá špička a ne nadarmo stojí 10 000 korun, ale to nejlepší na tomhle boxu je to, že vám garantujeme, že vytáhnete z tohohle boxíku víc, než jste zaplatili. Podíváme se na to, podíváme se, co nám kluci poslali, OK. OK, hnedka z první vidíme a samozřejmě Pokémon Go série. Máme tady Blanche, tady tenhle kit trenérský. Pod tím hnedka máme Sparka. OK, dál vidím nějaký ETBčka, ježišmarja, dámy a pánové, je tam toho docela hodně. OK, máme tady Pokémon Go. Já nevím, jestli to je všechno vidět na kameře. Potom tady máme plyšáka Charizarda. OK, dámy a pánové, ten je hodně nice. Máme tady tohohle krásného Charizarda. Plyšáka, ten poputuje 100% k jednomu z vás, nebojte se. Potom tady máme nějaký ETBčka. Přijde mi vždycky, že za to, co zaplatím, tak dostanu takový prostě pěkný fancy boxík, takže ETBčka za mě very nice. Máme tady edici Lost Origin, very nice, těším se. Potom tady máme Fusion Strike, dámy a pánové, Fusion Strike jsme neotvírali extrémně dlouho. Hrozně se těším, protože ve Fusion Strike samozřejmě je ten Vemaxovej altartovej Gengar, který je úplně výborný a samozřejmě a je tam i Mew, Vejčko, Vemax, altart. Miluji Fusion Strike, za mě je to hodně underrated set, doporučuju si nakoupit. Hele, víte co, uděláme to jednoduše, já tuhle krabici dám na zem. Aby nám tady nezavazala v záběru, abychom měli čistý stůl a budu to z ní tahat a budeme se postupně dívat, co v tom mystery boxu najdeme, ať je v tom trošku systém, ať to není úplně jako guláš. No, nejdřív si vytáháme produkty, protože já tam potom dole vidím nějaký bublinkový obálky a to značí nějaký karty, takže nejdřív se podíváme na produkty a potom půjdeme na ty bublinkové obálky, takže jdeme se podívat, co dál v tomhle mystery boxu najdem. OK, potom tady máme další boxy, tady tenhle jsme si na kanále ještě nerozbalovali, je to Morpeko V Union Special Collection Box. Máme tady nějaký Brilliant Stars boostery, máme tady nějaký Fusion Strike boostery a nejsem si jistý, jestli náhodou tady v tomhle boxičku není i možná Evolving Skies. Nechci úplně kecat, každopádně tady Brilliant Stars, což je samozřejmě výborný. Tak, potom tady máme slívy. Máme tady slívy z edice Fusion Strike, Silver Tempest, máme tady Pokémon Go, Astral Radiance,
a Lost Origin. Já doufám, že jsem to řekl všechno správně. To by, co se produktů týká, bylo, myslím si, že úplně všechno. Ale potom tady máme hromadu obálek. Hromadu bublinkových obálek a na ty já se těším asi ze všeho nejvíc. Jdeme se podívat, co v nich najdeme. Dámy a pánové, já mám druhý Vánoce. Já mám normálně druhý Vánoce, OK. Máme tady takovou hezkou hromádku bublinkových obálek. A já jsem fakt zvědavý, já popravdě nevím. Já fakt nevím, co by tam mohlo být za karty, jestli jsou raw, nebo jestli jsou gradovaný, nebo co tam prostě všechno najdem. A máme jich tady asi 6. Takže to budeme brát hezky postupně a nůž na sýr teďka ani vlastně potřebovat. A nebudeme, dámy a pánové, já jsem se na tohle video extrémně těšil. A ještě jednou mi dovolte, abych vám ze srdce poděkoval, že jste byli schopni za nějakých 12 nebo 16 hodin a domluvit něco takového a složit se na takhle drahý. A Mystery Box. OK, máme tady, dámy a pánové, boostříky. Máme tady Brilliant Stars. OK, 5 boostrů Brilliant Stars. OK, druhá nejlepší edice z celé éry Sword and Shield a my tady máme rovnou 5 boostrů. Hodně v pořádku. Jdeme sáhnout do další obálky a já mám tušení, že tady budou zase boostry, nebo aspoň mi to tak připadá. Třeba vytáhneme, jo, dámy a pánové, tady máme něco maličko vintage, něco maličko staršího. OK, máme tady naši takovou vizitku, nebo takový jako poděkování, takovou thank you card, díky kluci. Potom tady máme moje mládí, máme tady tyhle Pokémon stickers a máme tady dva Dunkin Boomer samolepky. Miluju moje dětství. Už jsme si rozbalovali několik tady těchto boostříků a vy víte, že já tohle prostě mám hrozně rád. Jdeme se podívat na další obálečku a to je nějaký tvrdý. Dámy a pánové, já si myslím, že tady bude nějaká gradovaná karta. Já jsem jako o Vánocích, já jsem jako malý dítě o Vánocích. OK, mám tady taky malý Vánoce na konci března. A jsem mega zvědavý, co v téhle obálce najdeme. Je to gradovaná karta, dámy a pánové, na omak. Je to gradovaná karta, já teďka nevím, jestli tohle jsou záda. OK, máme tady japonskou kartu. Podle tady těch zad poznáme, že se jedná o japonskou kartu. Já zkusím zakrýt ten grade, ať nevidíme hnedka z první, a jakou známku máme. A máme tady, OK, tak tohle na druhé straně, dobře, já jsem se to trošku popletl. Nevadí, nezlobte se na mě, dámy a pánové, já gradovaný karty moc nejedu, ale každopádně máme tady Charizarda. A jak víte, já Charizarda úplně miluju. Máme tady Lance's Charizard, pokud to říkám správně, v japonštině v 9,5 z 10, což je zatraceně dobrý. A já jsem mega happy, že máme takovou krásnou kartu. Jo, dámy a pánové. Já tady toho Charizarda mám samozřejmě v RAW verzi, u mě tady ve vitríně, mám ho v Magnetic Ultra Pro Caseu, ale graded ho nemám. Nemám ho CGC 9,5, takže jo, hodně dobrý, dámy a pánové. Máme první gradovanou kartu a ještě 3 obálky před náma. Jdeme se podívat, co v nich najdem. No, tady mám pocit, že máme další gradovanou kartu, protože zase je to takový, je to tvrdý prostě, poznám to na omak. A máme tady PSA, dámy a pánové, máme tady PSAčkovou kartu, OK, já doufám, že to je Charizard. Máme tady PSAčkovou kartu a teď ať to úplně nepopletu, já nevím, proč jsem si myslel, že to je na téhle straně. OK, hele, nebudeme to komplikovat, otočíme si to a rovnou se podíváme, co to je za kartu a jaký grade máme. A máme tady, dámy a OK, jo, tak tohle je extrém, dámy a pánové, tak tohle je extrém. Máme tady Erika's Wild Plume First Edition PSA 8, jo, tak tohle je něco nostalgicky neuvěřitelného, dámy a pánové. Já doufám, že to ta kamera vezme tak krásný, jako to vidím tady já, protože je to úplně famózní. Erika's Wild Plume First Edition PSA 8. Jdeme na poslední dvě obálky, trošku se děsím, protože se to začíná maličko stupňovat a s každým dalším otevřeným balíčkem a taháme lepší a lepší kartu, dámy a pánové. Pokud neodebíráte tenhle kanál, tak okamžitě klikněte dole odběr, pane bože, kdo tohle na českým YouTube dělá. OK, máme tady další CGC kartu. A já zkusím zakrýt ten grade pro tentokrát, protože by měl být na téhle straně. Jo, a máme tady Ice Rider Calyrex VMAX, tady tahle Black and Gold, a máme ji v mintu, máme ji CGC 9, takže hodnocení 9, hodně nice. Netrumflo to Erika's Wild Plume ani Charizarda, ale je to hodně lucky a líbí se mi to. Hele, ty CGC,
Slaby jsou docela hezký. Já jakože CGC jsem nikdy neměl. A když jsem měl, tak jsem měl PSAčkový karty hodnocený. A mají to pěkný docela, musím říct. Mně se teda moc nelíbí tady ten jejich štítek, ale jinak ten slab je dobrý, je hezky zpracovaný. Poslední, tady tenhle balíček. A já doufám, že to na té kameře vidět. A já jsem bohužel musel prohodit objektivy, abych tady všechno vměstnal. A tak do tohohle balíčku se nějak ne a nedostal. Já si myslím, že tady bude něco, nějaký last pack magic, protože moc se tomu nechce ven. Vypadá to, že to je zase CGC. Vypadá to, že to nebude PSAčková karta. Každopádně vidíme, co je v našem posledním balíčku. A je to Light Toxtricity 9,5 Gem Mint z edice Celebrations. Já tuším, že tohle je promokarta, která byla v takovém tom kufříku, myslím. Myslím si, že jo. Myslím si, že tohle byla promokarta, promokarta z toho kufříku. Vidíte tady v rožku, že je napsáno promo. Nechci úplně kecat, ale myslím si, že to byl takový ten kufřík. Každopádně Gem Mint 9,5, OK. V pořádku, krásná gradovaná karta. Hele, já budu hodnej strýček Patrik. Tady tyhle dva boxíky, které tady máme Pokémon Go, tak nebudu vůbec otvírat, pošlu je rovnou mezi vás. Takže dáváme vám je tady bokem a oba dva půjdou do slosování. Každopádně tyhle dvě ETBčka si otevřeme a potom si samozřejmě chci otevřít tady těchto pět boostrů edice Brilliant Stars, protože a třeba budeme mít dneska štěstí a třeba se nám dneska podaří vytáhnout toho altartovýho Charizarda, kterýho jsem si bohužel musel koupit, nevytáhnul jsem ho, takže by to dneska bylo úplně epický, kdyby se nám to podařilo ho konečně teďka na konci éry Sword and Shield vytáhnout. Dámy a pánové, jdeme na to, fingers crossed, první booster dneška. Máme tady elektrickou energii, máme tady Klanka, mého oblíbence. Máme tady Cynthia's Ambition, Torkoal, máme tady Goleta, Chimichou, máme tady Chimchara, máme tady Minchou, máme tady Baltoy, Blunder Policy a poslední karta je Whimsicott V. Dneska je to těžký freestyle, protože je tady toho extrémně moc. Já na to nejsem zvyklý, aby tady bylo toho tolik, protože si vždycky před každým natáčením a uspořádám celý set, je to takový čistý, takový clean, ale prostě Mystery Box za 10 000, asi vám bylo jasný, že to bude trošku divočina dneska, protože tady těch věcí je hodně. Samozřejmě nechci, aby to video mělo prostě 12 hodin, takže musíme trošku pospíchat. OK, jdeme na další booster. Máme tady Grass Energy. Trainera, máme tady Primplapa, Nosepass, máme tady Milsery, Chapchu, Dedini, máme tady Farfetch'da, Fracture a Infernape. Víte co, dámy a pánové, zařadíme trošku vyšší rychlost. Nebudeme zbytečně dělat žádný card trick, nebudeme to zbytečně protahovat, čeká nás tady ještě dvě ETBčka, takže skočíme rovnou do toho a rovnou se podíváme, jestli se nám podaří něco vytáhnout. Bohužel. A dva boostry před náma. A já se dívám, že tady tenhle Morpeko v Union má ještě vlastně další Brilliant Stars boostry. Takže dost možná, až otevřeme tady tyhle, tak se ještě podíváme na toho Morpeka, protože já bych se nemohl připravit o tu šanci vytáhnout Charizarda. Dneska nám Brilliant Stars úplně moc nepřeje, teda ne, že by nám předtím nějak zvlášť přálo, protože jak víte, tak se nám toho z Brilliant Stars moc vytáhnout nepodařilo, i když tenhle set za mě je úplně skvělej a zase nic. Protože obsahuje hromadu Charizardů, takže i investičně dává velký smysl, každopádně zatím nic moc. Hele, podíváme se rovnou na toho Morpeka. Když už jsme dneska začali s Brilliant Stars, tak já tam prostě vidím ty boostry Brilliant Stars a chci je otevřít prostě. Chci se podívat, co tam máme. A Morpeko V Union Box, krásný boxík. Máme tady samozřejmě tady tuhle V Union kartu, která je v podstatě jako jedna velká jumbo karta, jenom na 4 díly. To už známe, hezký. Vy z vás, co sbíráte V Union karty, tak musíte mít tady z toho boxíku 100% radost. Ale velmi těžce se do něho dostává. Každopádně máme tady 1, 2 boostry Brilliant Stars a 2 boostry Fusion Strike, který nás čeká potom ještě tady z toho ETBčka. Jdeme se na to podívat. Dneska je to teda fakt divočina, žádný card triky, jdeme rovnou k věci, prostě žádný zdržování, máme tady Mewtwo a úha, ale je to krásný takhle otvírat ještě edici Sword and Shield, protože už tady máme novou edici Scarlet and Violet a pomaličku, ale jistě se s érou Sword and Shield musíme rozloučit. Tady tohle rozbalování edice Sword and Shield a se za chvilku stane historii a už to za chvilku budou vintage boostry. Já se hrozně těším na dobu za 5, 6, 8 let, až budeme na tomhle kanále otevírat
a tady tyhle boostery, tady z těch edits a budeme vzpomínat na to, jaký to bylo, když byly normálně v oběhu, když se dali normálně koupit v obchodě, protože za tu dobu už budou považovaný za takový lehkej, jako lehkej vintage, lehkej, velmi lehkej vintage, OK. Máme tady Graulita a máme, ty boostery nám dneska nějak nepřejou, já doufám, že tady tyhle dvě ETBčka nám trošku spraví chuť, dámy a pánové. Tak, dneska využijeme nůž na sír více, než jsme zvyklí a vrhneme se rovnou na Fusion Strike. Já jsem ETBčko Fusion Strike otevíral tuším jenom dvakrát, pokud to říkám správně. Jednou, když set Fusion Strike vyšel a potom jsme si tuším ještě jedno ETBčko otvírali, ale Fusion Strike, i když je skvělý set, tak já jsem mu moc šancí nedal, protože ten pull rate je hrozný. A já vím, že pullnout nějakou zajímavou kartu z Fusion Strike zabere hodně a hodně boosterů a já jsem bohužel na tyhle dvě moje ETBčka měl velkou smůlu, já jsem si pak tuším ještě otvíral dvě mimo video, mimo kameru a byla to úplně stejná bída jako ty na kanále, takže jsem to potom nějak vzdal a Fusion Strike jsem přestal prostě otevírat. Každopádně v tomhle setu je ten Gengar, který se mi od začátku strašně líbí a fakt bych ho prožil ve své sbírce. Nevím, prostě nedá mi to, dámy a pánové, nedá mi to a doufám, že si ho vytáhnu, protože jasně, můžu si ho koupit, hele, já to projedu, OK, můžu si ho koupit, ale to není prostě ono, já bych si ho chtěl vytáhnout, protože ten pocit z toho, když si tu vaši chase kartu, když si tu vaši chase kartu vytáhnete, je něco jako nepředstavitelného. A jo, už si myslím, že tady něco máme a to je Fusion Strike energie. A je to jiný, než když si tu konkrétní kartu koupíte. Prostě máte z toho mnohem lepší pocit. Asi to znáte, když se vytáhnete nějakou svou chase kartu, tak je to neskutečný. Já když jsem vytáhl třeba Shining Fates a Vemaxovýho Shiny Charizarda, tak jsem z toho byl totálně v pasti, protože to samozřejmě byla moje, koho by nebyla, chase karta ze setu Shining Fates. A dlouho se mi nedařilo ji vytáhnout. A už jsem byl takový kousek od toho si koupit. A pak se podařilo nám ji vytáhnout přímo na video, což bylo naprosto šílený. A naprosto šílený je i to, že nám dneska ty boostery vůbec nepřejou a nic nám z nich nepadá. Dámy a pánové, to je smutný. Jako já doufám, že aspoň OK, dobře. Máme tady první zajímavější kartu. Máme tady Crabobby Nable, Včko ve full artu. OK, je to lepší než drát do voka, ale my chceme trošku jiný karty. Tak, poslední tři boostry, Fusion Strike a vrhneme se rovnou na Lost Origin, kde je pár karet, který bych samozřejmě taky chtěl. Jsou to altartové karty, jak víte, jak já altarty miluju. A je to jenom holo, OK, jenom holo. A já altartové karty úplně miluju. A bohužel se nám poslední dobou nějak nedaří ty altartové karty tahat, protože ten pull rate u těch altartových karet je hroznej a vytáhnout nějakou altartovou kartu je otázka stovek a stovek boostrů. Takže já se asi budu muset smířit s tím, že si toho Gengara budu muset koupit, protože to vypadá, že se nám ho nepodaří dneska vytáhnout. OK, nedá se nic dělat, máme tady ještě ETBčko Lost Origin, a jsem zvědavej, co by z něho mohlo dneska padnout. To znamená, ještě 8 boosterů nás čeká a zbytek pošlu mezi vás. Protože nejsem hamižnej a rád se podělím a vzhledem k tomu, že jste tenhle box zasponzorovali, byl to váš nápad, vy jste se na něj složili, tak bych byl hlupák, kdybych si to všechno nechal a vám nic neposlal. Každopádně já si tady s dovolením ještě rozbalím tady těchhle 8 boosterů Lost Origin a budu doufat, že nám z toho padnou nějaký altarty. Tak, počkat, Lost Origin. Aerodactyl, pokud to říkám správně v altartu. Giratina v altartu. Jo, strašně drahý karty, obě dvě. Ani vám nechci říkat, jaký by to... Jo, OK, máme tady první hit, máme tady Hisuian Zorark a VVčku. Ani vám nechci naznačovat, jaký epický pocit by to byl, kdyby jsme vytáhli dneska jednu tady z těch dvou karet, ať už Aerodactyla a nebo Giratinu, protože jo, zase nic. Dneska ty boostery jsou fakt slabota, protože ani jednu z těchto dvou karet nemám a ze setu Lost Origin nemám žádný altart a já většinou z každého setu a už nějaký altart už se nám vždycky a podařilo vytáhnout a jenom tady z toho setu prostě se to nějak nedaří a ne vytáhnout
něco zajímavého, takže pokud se to nepodaří, tak samozřejmě budu muset si nějaký ten altart koupit, ale raději bych si ho vytáhnul a zase nic. Dámy a pánové, začínám být trošičku nervózní, že nás opouští štěstěna a není nám přáno vůbec. Na to, že tady jsme dneska rozbalili tolik boosterů, tak nepadlo vlastně vůbec nic zajímavého. Máme tady reversko Snorlaxe, OK, v pohodě, ale není to to, co my potřebujeme. Napište mi, dámy a pánové, do komentářů, jestli jste si u nás objednali už nějaký mystery box nebo mystery pack a co zajímavého vám z toho padlo, protože já to samozřejmě sleduju u nás na Discordu, kde píšete a posíláte, co vám z těch mystery boxů padá a máte podstatně větší štěstí, než mám já dneska, protože máme tady V-starovýho Aerodactyla, dobře, v pořádku, ale my ho chceme v altartu. Já myslím, že jsme ho už dokonce vytáhli tady tohle V-starko. Dobře, to není špatný, ale pořád tady máme ještě jeden booster edice Lost Origin a já budu doufat, že tady z toho boosteru by mohlo něco a zase nic. Já jsem asi prokletej, nebo co? Mě asi někdo proklel, protože dneska je to fakt slabý. Jakože otevřeli jsme podle mě třeba 30 boosterů. A máme tady jedno V-starko a máme tady jeden full art. No, dámy a pánové, byla to bída, ale mystery box byl velmi v pořádku, byly tam krásný boxíky, byly tam krásný gradovaný karty. Já se pořád nemůžu přenést přes toho Wild Pluma v PSA 9. A tuším, že to byla PSA 9 nebo PSA 8. First edition PSA 8. OK, PSA 8. First edition, dámy a pánové, to je něco, co mi fakt spravilo náladu. Tohle karta je skvělá a udělala mi největší radost z celého mystery boxu, ale a i když dneska nic moc nepadlo, tak i přesto všechno v tomhle boxu byly skvělé věci a spoustu z toho jsme nerozbalili, protože to pošlu a mezi vás, ať si taky něco rozbalíte, ať si to taky trošku užijete a samozřejmě plyšák půjde mezi vás a i tyhle dva boxíky s Pokémon Go taky pošlu mezi vás, takže nebojte se a spoustu věcí se dostane zpátky k vám. Je škoda, že jsme dneska neotevřili nějaký altart, ale musíme si naše štěstí pošetřit na nějaký další openingy, protože nás samozřejmě čeká ještě otevíračka a Crown Zenith, protože Crown Zenith na tomhle kanále moc ještě nebylo, takže je potřeba se k tomu se tu vrátit a spoustu si toho ještě pootvírat. A hlavně už tady máme novou edici Scarlet and Violet, novou éru Scarlet and Violet, takže se těším, fingers crossed, že si brzy otevřeme ty krásný ETBčka Scarlet and Violet, který vypadají úplně famózně, takže se těším. Dámy a pánové, to je pro dnešek úplně všechno. Nezapomeňte, že odkaz na všechny naše sociální sítě, HeroHero, Instagram, Discord, jsou v popisku videa, stejně jako odkaz na náš e-shop Gengar.cz. A podotýkám, vy, co nejste členy HeroHero, tak děláte velkou chybu, protože tam dávám videa s předstihem a dávám tam spoustu bonusového materiálu, který nikdy na YouTube nepůjde. Takže pokud jste členy HeroHero, děkuju. Pokud nejste, velká chyba a můžete se přidat dole pod videem. Dámy a pánové, díky moc a díky vám všem na Discordu, kteří jste se složili na tenhle mystery box. A to už je pro dnešek úplně všechno. Dámy a pánové, díky moc a budu se těšit příště tady u nás na kanále Nighties Kiddo. Tak se mějte fajn. Suf.